Samozřejmě pandemie COVID-19 se dotkla i našeho klubu. Sezóna 2020-2021 začala podle plánu. My jsme odehráli turnaj Benátecký pohár. Dál sezóna probíhala podle plánu. Družstvo žáků se zúčastnilo mistrovství České republiky, který se konalo v Brně a kde žáci obsadili 5. místo. No a potom vlastně od půlky října s krátkým přerušením 2 týdny v prosinci až do současné doby vlastně je tréninková činnost mládežnických družstev pozastavená. Myslím si, že to je velikánská škoda pro ty děti, protože ten rok jim tam bude hrozně moc chybět. Bude jim chybět turnajová zátěž, budou chybět tréninky, chybí samozřejmě ten sociální kontakt, aby se potkávali s dětma na tréninku, na turnajích a tak dále. Všichni naši trenéři mládežnických družstev se snaží každý týden posílat tréninkové plány, tréninky online formou nějakých YouTube cvičení a tak dále, ale samozřejmě poslední dobou všichni už vidíme, že ty děti jsou z toho unavený a samozřejmě i trenéři, je to takový stereotypní. Navíc vlastně badminton je technická hra, kde se nejenom běhá, ale samozřejmě se pracuje i s raketou a tam prostě ta práce s raketou dětem chybí a uvidíme, jak se ta situace bude vyvíjet dál, ale dle mého názoru je to škoda, že nebylo umožněno aspoň v nějakém omezeném množství za dodržení nějakých opatření dětem sportovat. Co se týká extraligového družstva, takže extraligoví hráči se vlastně během podzimu ještě připravovali. Kristian Savin působil v Dánsku, Kateřina Zuzáková se připravovala v Benátkách. Odehráli jsme turnaj Benátky Masters v polovince prosince, potom měli hráči pauzu a nyní se vlastně připravují na extraligový turnaj playoff, který by se měl konat v květnu. Uvidíme, kde na základě výběrového řízení. Tak samozřejmě i po ekonomické stránce to nebylo vůbec jednoduché. My i tím, že vlastně máme v pronájmu halu internátu, tak jsme se o to museli postarat. Ten rok 2020 jsme ustáli nějak. Rok 2021, já jsem v tuto dobu hrozně moc rád, jelikož jsem měl během ledna a února schůzku se všemi našimi partnery a sponzory a jsem rád, že všichni naši partneři a sponzoři nás budou podporovat i v roce 2021 a to nám dává záruku toho, že dokážeme naplnit rozpočet tak, abychom mohli splnit cíle, které se dáváme, to znamená bojovat o mistrovský titul, kvalifikovat se na mistrovství Evropy klubů, řádně pracovat s mládeží a zároveň rozvíjet klub po všech stránkách. Takže mé velké poděkování patří všem našim partnerům v čele se Středočeským krajem a městem Benátky nad Jizerou. Co se týká extraligy, Český badmintonový svaz v září loňského roku zrušil dlouhodobou soutěž a nahradil ji jednorázovým turnajem, který by se měl konat 6. až 9. května 2021. Pořadatel tohoto turnaje zejde z výběrového řízení. Náš klub se do výběrového řízení přihlásil a rádi bychom tuto soutěž pořádali v Benátkách nad Jizerou. Jsme si vědomi, že v případě, že tuto soutěž vyhrajeme a budeme pořádat tuto soutěž, tak to bude trošku složitější než v normálním období, ale jsme připraveni to kvalitně uspořádat. Trošku jsme si to zkoušeli při turnaji Benátky Masters, kde jsme byli nuceni dodržet taky epidemiologická opatření a myslím si, že organizační tým to dokáže zvládnout. Co se týče přípravy hráčů, tak všichni zahraniční hráči se připravují ve svých mateřských klubech. Vesměs ve všech evropských zemích je profesionální sport i amatérský povolen, tudíž ty hráči se připravují se i extraligoví hráči tady v Benátkách.
Ten termín 6. až 9. května je pro nás trošku dobrý, jelikož několik našich hráčů, Rasmus Kjær, Agnes Kéreši a Sergej Cirán se budou účastnit mistrovství Evropy, které se koná týden předtím v ukrajinském Kyjevě, takže já jsem předpokládám, že budou velice kvalitně připraveni a pro nás by to mohlo být trošku výhoda, že ty hráči opravdu budou mít trošku turnajovou zátěž a budou připraveni na ten vrchol sezóny. Samozřejmě já jsem v pravidelném kontaktu s hráči extraligového týmu, takže si píšeme, vím jejich tréninkové plány, vím jejich cíle pro tuto sezónu a jako z těch rozhovorů cítím, že se opravdu na ten turnaj extraligový velice těší. Je velice těžké v této době něco předpovídat, něco plánovat. Samozřejmě extraligoví hráči jsou připraveni naskočit okamžitě do turnajů mezinárodních. Těch turnajů v současné době je hodně rušeno nebo jsou přesouvány na pozdější termín, ale hráči trénují a v momentě, kdy se budou konat turnaje tady v Evropě, tak jsou připraveni naskočit do toho okruhu. Co se týká sportování mládeže, tam je to trošku složitější, jak jsem již říkal, mládež vlastně skoro půl roku nedržela raketu v ruce. V současné době sportování mládeže není povoleno, uvidíme, co přinesou týdny následující. Já bych byl hrozně moc rád, aby se podařilo nastartovat aspoň tréninky těch skupin, které hrajou republikové turné a mezinárodní turné. Každopádně my jsme připraveni přípravu směřovat už na sezónu 2021-2022, kde je předpoklad, že by se turné měly konat už v srpnu, teďka 2021, tudíž vlastně příprava mládežnických družstev už bude probíhat od srpna, což je trošku změna oproti letům předešlým, tak abychom vlastně na tu sezónu, která bude začínat už v srpnu, byli připraveni.